Podle mojí analýzy vyhledává raknici životní formy, které by mohly ohrozit její rozmnožení a vysaje jim všechnu energii. Její oběti skončí ve velmi hlubokém komatu, v takovém, ze kterého se již neprobudí. Takže plán je jasný. No jasný. To mi kluky mu nesedí. Nikdy nebyl nemocný. Doufám, že to nebude vážný. Sarah Jane měla fakt strach. Jak se má naše květena? Už někoho sežrala? To není legrace. Raknice může být úžasná věc. Může nasytit miliony lidí. Jo. Jo, ale nejspíš bude chutnat jako salát. A saláty už máme. Víš, co je být cynik? Já tomu říkám být realista. Kam to zas jdeš? Sedíš tady? Já si radši sednu sem. Chováš se vážně divně. Co to kůješ? Dobré ráno, paní Rany. K9? Nouzová analýza pokračuje. Luku, jsi vlastně jediný, koho mám. Ostatní je bezvýznamné. Bez tebe vše ztrácí smysl. Je mi líto, že to musím říct, Sarah Jane. Ale mé senzory ukazují, že raknice již není pouze v tomto domě. Jak to? Již se stihla rozmnožit. Pravděpodobně pomocí výtrusů. Jako houba. Museli vylétnout oknem. Zastavíme to. Mami, jsem tak unavený. Luku, prosím. Luku. Luku, slyšíš mě? Jsem v pořádku. Co je to? Byl vystaven vysoké dávce výtrusů raknice. Luku, Luku, musíš zůstat vzhůru. Ano. Tak, schovejte učení. Sarah Jane se zblázní. Sarah Jane na tohle nepřijde. Co když ho uslyší? Není zrovna tichý. Ne? To mám tohle. Přenáší jeho hlas přímo mě do ucha. Zneužít K9, abys napsal test. I na tebe je to úplně jiná úroveň pitomosti. Nesmíme používat učebnice, ale nikdo nic neříkal o robotických psech z roku 5000. Seš blázen. Jo, geniální blázen. Dávali jste vy dva pozor? Ano, slečno, připraveni. Všechno je to má vina. Mami, vidíš? Pane Smithi, potřebuji tě. Pane Smithi, prosím, pomoz nám. Příště uvidíte. Při současné rychlosti množení zaplaví raknice celý Londýn do několika hodin. Nejsou to raknice? Zastavíme to, pojď! Raknice, dostala tě, že jo? Jsi v pořádku? Jsem zbladerinovaný. Luku, jak daleko se rozšířila? Jen kolem školy nebo dál? Jsou všude! Lov může začít! České znění připravili Simona Postlerová, Petr Neskusil, David Štěpán, Terezie Taberiová, Zdeněk Hruška, Lukáš Halavica, Kateřina Lidová, Jan Váňa, Petr Šaroch, Petr Posolda, Hana Somolová, Markéta Vyšínová, Alena Poledňáková, Pavel Fuchs a Jiří Kvasnička. Vyrobila Česká televize 2015.